Tak, ahoj lidi, já bych vás rád přivítal u svého dnešního videa a v dnešním videu začneme třetí test. Je to první náhradní termín 2023, no a můžeme se do toho rovnou pustit. Takže v tom třetím a čtvrtém testu už budu předpokládat nějaký znalosti a budu ten čas toho videa se snažit zaměřovat třeba na jiné věci, které jsem v těch úvodních dvou zase jako tolik nevysvětloval. Takže jdeme rovnou na to. Úloha 1 je za bod a je to nějaká legrácka. Jo, sám o sobě ten jeden bod nestačí, ale je to dobrý způsob, jak se nakopnout a získat těch 49 dalších. Takže jdeme na to. Je to většinou aritmetika neboli počítání z čísly zadaný slovně. A tady to je typický příklad. Máme vypočítat, kolikrát je součet čísel 0,2 a 0,5 větší než jejich součin. Takže, když mám počítat, kolikrát je nějaký číslo, řekněme třeba x, větší než y, tak se to dělá jednoduše dělením x lomeno y. Když mám vypočítat, o kolik je x větší než y, tak se to dělá rozdílem, odčítáním x minus y. Je to klasika, říkal jsem to v této sérii několikrát, takže ptaj se, kolikrát je součet čísel 0,2 a 0,5 větší než součin. Takže to moje x je těch 0,2 plus 0,5, je to ten součet, jo? A to moje y je součin. Takže 0,2 krát 0,5. Co s tím? No jednoduše to vypočtem a máme ten bod doma. Takže 2/5 a 5/5 je 7/10, 0,7. Tady je to mimochodem tak jednoduchý, že to klidně zvládneme v těch desetinných číslech. Jo? Kdyby to bylo nějaký složitější, tak si to dáme na zlomky, ale to je tady zbytečný. A ve jmenovateli máme násobení. Násobení desetinných čísel se bere v 6. třídě, takže předpokládám, že v pohodě. To se to vynásobí, jak kdyby tam nic nebylo. 2x5 je 10, myšleno jako žádný desetinný místa. No a pak se posčítají, že jo, tady mám 1 a tady mám 2. A o tolik se posune desetinka doleva. Takže o 1, o 2. Takže 0,10. Tak a co s tím teďka? No tak buď to vím, že dělit desetinou znamená násobit deseti, anebo si to prostě rozšířím, je to zlomek, tak jestli ho rozšířím deseti. Jo, protože tady mám vlastně jenom jedno desetinný místo. Ta nula tady nemá smysl, mohl bych ji klidně odmazat. Tak, no a mám, že to je 7/1 a to je 7 celých. A máme bodík doma. Jo, takže klasická úloha na úvod, jeden bod, nic složitýho. Tady, kolikrát je něco větší než něco jiného, tak se to dělá dělením. Kdyby tam bylo okolik větší než něco jiného, tak se to dělá odčítáním. Že součet je plus, součin je krát, rozdíl je mínus a podíl je děleno, tak to si myslím, že je taky známý. Takže myslím, že v pohodě tady ta úloha a může mít na tu druhou. Druhá úloha bývá obvykle něco na převod jednotek, ale tady nám to opepřili a je to nějaký počítání. Ale vypadá to teda velmi jednoduše, takže jdeme na to. Úloha 2.1. 4 plus 6. Děleno dvěma minus 5 krát závorka méně 3 a 5. Tak, tohle je zcela evidentně úloha, která má procvičit, jestli umíte pořadí početních operací. A to si myslím, že byste měli umět. Víme, že největší přednost mají závorky, vždycky, pak jsou mocniny odmocniny, pak násobení a dělení a nakonec je sčítání odčítání. Takže jako myslím, že tady žádný větší problém nebude. Co s tím teda? 4 plus něco. A to něco je dělení. Takže to dělení má přednost a já ho musím províst. 4 plus opíšu, 6 děleno dvěma jsou 3. Minus 5 krát závorka. Musím vypočítat tu závorku, že jo? Minus 3 plus 5, tak to je plus 2. Minus 3 plus 5 je vlastně to samé jako 5 minus 3. No a teď už můžu jít dál. Tady mám součet, ten klidně provedu. 4 plus 3 je 7. Minus.
A tady mám součin, ten musím províst teďka. 5x2 je 10 a 7 bez 10 je méně 3. Tak. A to je dobře, protože kdybych se splet, tak bych se musel teda dost stydět. Takže ještě jednou, pořadí početních operací. Závorky, přednost největší. Pak je mocniny, odmocniny, ale ty nemáme. Pak násobení a dělení a nakonec čítání a odčítání. Tudíž, co tady máme? Tady mám součet 4 plus dělení. Tak to dělení musím províst rovnou, že jo? 6 děleno 2 jsou 3. Pak tady mám mínus a násobení. Násobení má přednost, takže to musím províst první. No jo, jenomže jeden z těch činitelů je závorka a ta má úplně především přednost. Takže já musím províst tu závorku a pak provedu to násobení. A teprve vlastně nakonec můžu udělat tady ten rozdíl. Jo, je potřeba se, když máte něco takového počítat, tak je potřeba se na to podívat a určit, co tam musím vypočítat vlastně nejdřív. Tady musím nejdřív vypočítat tu závorku, pak můžu klidně i ten součin a tady vlastně musím nejdřív to dělení a pak výsledek toho dělení přečtu k té čtyřce. Řekl bych takhle úplně jednoduše, myslím, jako přijde mi, že na to, že jsem řekl, že teda pojedu rychle, tak to vysvětlu úplně dopodrobna, ale myslím, že to ničemu nevadí. Jo, prostě základní počítání za jeden bodík. Tohle je pěkný. Tak, co tady máme dál? Úloha 2.2 je tam odmocněná z rozdílu nějakého. Takže odmocněná z 1,3 desetiny na druhou minus 1,2 desetiny na druhou. Tak, co s tím? Mám tady odmocněnu, ta má přednost. No jo, vím, že tam uvnitř je něco složitýho, to ještě nevím, kolik je. Takže ten vnitřek té odmocněny, tam je rozdíl. Fajn, jenomže ten rozdíl v sobě obsahuje mocninu. Já musím nejdřív vypočítat ty mocniny, pak je od sebe odečtu a pak to odmocním. Jo? Nejdřív tyhle ty členy toho rozdílu, pak odečíst a pak ta odmocnina. Takže, kolik to bude? 1,3 na druhou. Kolik to je? No to je vlastně, jo, to je vlastně 13 na druhou, ale já tady mám jedno desetinné místo, jo, na druhou. Takže musím pak dát desetinku o dvě místa doleva. Takže krát 10 na minus druhou. 13 na druhou, 169, měli byste umět, případně to máte v nějakém tom taháku na konci. A desetinka o dvě doleva, takže hup, hup, sem. A je to. Jo, myslím si, že tohle není zas tak složitý. Když máte umocnit desetinný číslo na druhou, tak ho umocníte, jako kdyby desetinný nebylo. A vlastně desetinku posunete doleva o dvojnásobek míst, než tam máte. Tady mám jedno, posouvám o dvě. Jo, vykládal jsem to, když jsem to dělal podrobně, že vlastně 1,3 na druhou je to samý jako 13 krát a 10 na minus první, že já potřebuji desetinku o jedno doleva, aby to bylo stejný. A to celý na druhou. No a když umocňuji součin, tak umocňuji každý činitel zvlášť. Ty 13 na druhou krát 10 na minus první, to celý na druhou. 13 na druhou je 169. 10 na minus první, to celý na druhou. Když umocňuji mocninu, tak exponenty násobím. 2x minus 1 je minus 2. No, to je tohle. 1,69. Tak, takže 1,69 minus, a teď tohle. No tak kolik je 1,2 na druhou? Ne, stejný postup. Umocním, jak kdyby to desetinný nebylo, 12 na druhou je 144 a desetinka o dvojnásobek míst doleva, mám tu jedno, takže 1x2 je 2, o 2 doleva, ups. No a máme z toho tohle, to už půjde. 1,69 minus 1,44. Tak tohle odečíst, to půjde z paměti, že jo? Vlastně ty jedničky se mi odečtou a mám 0,69 minus 0,44 a 69 bez 44 je 25, takže 0,25. Jo, když máte stejný počet desetinných míst v obou sčítancích nebo obou členech rozdílu, tak to prostě sečtete, respektive odečtete, jak kdyby to nebylo desetinný a desetinku o stejný počet míst doleva, když je stejná, tady o dvě.
Jo? 169 bez 144 je 25 a já dávám desetinku o 2, protože tady mám 2. No a odmocnina z 0,25, tak co s tím? Tak, jak se dělají odmocniny z desetinných čísel? No vidím, že tady je 25 a to odmocnit umíme, že jo, to je 5. Takže já si vlastně 0,25 představím jako 25 krát 10 na minus druhou. A to, když chci odmocnit, tak co je odmocnina? No to je vlastně, že jo, když to chci odmocnit, tak to je mocnění na jednu polovinu. Na školách se to bere a myslím si, že jsem to možná i říkal. Pokud ne, tak v předchozích sériích rozhodně. No, takže je to, že jo, když umocňuju součin, tak každý činitel zvlášť. 25 na jednu polovinu, to je ta odmocnina 25, že jo, a krát, a teď tady mám 10 na minus kolikátou, no, minus 2 krát 1 polovina, a to je minus 1. Takže je to vlastně 5 a desetinka o 1 doleva. Takže 0,5. Alternativní postup, kdybych si někdo třeba všimnul, tak je to vlastně co? 0,25 je 1 čtvrtina a když se odmocňuje zlomek, tak se odmocní čitatel, lomeno odmocní jmenovatel, no a odmocnina z 1 je 1, že jo? A odmocnina ze 4 jsou 2. I to je správný výsledek. Je to na každém, co použije. Tady se snaží nachytat na to, že vy to odečtete, 1,3 bez 1,2 je 0,1 a umocníte na druhou, to je setina a odmocníte a vyjde vám desetina. No jo, jenže takhle to není, protože nejdřív ty musíte v tom vnitřku té odmocniny spočítat ty kvadráty, ty druhé mocniny, pak to odečíst a pak to odmocnit. Případně ještě, co se možná snaží tady nachytat, tak je, že vy odmocníte 1,3 na druhou, vyjde vám 1,3, odmocníte 1,2 na druhou, vyjde vám 1,2, protože mocniny a odmocniny stejný sežerou, že jo? A pak to odečtete. No jo, jenže to je taky blbě. Protože když máte odmocninu ze součtu nebo rozdílu, tak na to žádný vzorec neexistuje. Jo? Roztrhnout můžete, když je tam součin, tak to můžete roztrhnout na součin dvou odmocnin, ale s rozdílem nebo součtem nic neuděláte. To prostě nejde. Takový vzorec neexistuje. Tak jo, takže v tomhle tom videu 3 body, žádný zázrak, ale myslím, že jsme si docela dobře vysvětlili nějakou tu aritmetiku, nějaký to počítání, pořadí početních operací, jo, bezpodmínečně umět. Je to naprosto klíčový. Mocniny a odmocniny desetiny čísel, bývá to tam. Na školách se to za stolik nebere, takže doporučuji v tom být jako trošku si to možná procvičit, aspoň pár příkladů. No a vysvětlíme si i nějaký chyby, na které se snaží nachytat. Jo, jak tady, tak tady. Vidíte, že když oni ty testy dělají, tak to dělají tak, aby to jakoby lákavě vyšlo, když to uděláte blbě. 4 plus 6 je 10, děleno 2 je 5. Krása. 5 minus 5, 0. Jo? A tak dál, snaží se prostě nachytat. Tady zase, tady jsem to rozebral podrobně, ale vlastně i tady to je. Jo, takže, co na to říct? Nenechte se nachytat, opravdu dodržovat pravidla a pak ty body docela v pohodě získáte. Prostě, na to říct, nejsou hloupí ty lidi, co to dělají. Opravdu, snaží se vás tam napálit, tak se prostě nenechte. No. Tak jo, takže, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, abych věděl, co zlepšit. A mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj!